nekoučeme, nejsme zvířátka, nejsme v troji maximální žůžové. Teď vypadá dešť, ty jsi řekl jen, že mě chceš, že ti schází. Střechou z oblaků se ten chlap ve vrchu do mě zbláznil. Na zdraví, pane režisér. Reklama, vodka s Antou Malinovou, víte? Jak vám to chutná? Láska na míru, stoteky modílu, tak poláví. Narodil jsem se už před 23 lety, ty byla v jižních Čechách, v městečku, který se jmenuje Počátky, takže Počátky. Všechno počíná něčím. No, potom jsme se přestěhovali do krásné malební vesničky, která se jmenuje Velká Lhota, je tam fakt hezký. A ve svých 18 letech jsem se rozhodl, že se odstěhuju do velkoměsta, do Prahy. Něco mě se lákalo, život, nový poznání, poznání lidí a vůbec o mě třeba starat sám o sebe. Jak jsem se dostal k travesty show? To je příběh, chceš ho vyprávět? Já vím, že ho chceš vyprávět, já ti ho neřeknu. Neřeknu. To byla náhoda. To jsem šel takhle jednou na diskotéku. Jakože maximální exhibice. A oslovil mě tam jakýsi pán, který řekl, vypadáš dobře. Nechceš zkusit travesty show? Říkám, proč ne? Co to je? Ne, to vždy jsem věděl, co je travesty show. Ale pojď dolů, myšičko. Ale. Zajímalo mě to víc, že jo, tak jsem se propůjčil pro takovou zkoušku, jakousi trošičku možná životní zkoušku. V podstatě lehčí show business, že jo, to určitě dobře víš. Chceš mlíko? Ne, dobře, oslovil mě pán, který jsem v podstatě znal jako striptéra. A řekl, jestli to teda nechci zkusit, tak říkám, proč ne. Tak mi dal termín, kde se sejdem. Šel jsem tam, nalíčil jsem se. No už jsem v tom jel. Ta kuchyň je fakt hrozná. No nevadí. K tématu. Nebylo to tak rychlý. To je jak horor. Dost, já nevím, co vám říkat. No tak jsem dorazil na to místo, na tu schůzku, kterou jsme měli domluvenou. Byla to taková zvláštní akce. Jmenovalo se to Erotika 97 a tam jsem vystupovala poprvé, nevím, kolik tam bylo přesně lidí, ale vžij se do situace, že stojíš poprvé na pódiu, kde je nějakých 500, 600 tisíc lidí a ty před nima vylezeš jako ženská. Já nevím, kde mám mikroport. Travesty show je fakt hodně těžká práce, víš tomu, jestli mi nevěříš, tak je to tvůj problém. Když jsi naštvaný, musíš vyjít na pódium a usmívat se a působit, jakože jsi naprosto v pohodě. Když tě něco bolí, tak se fakt musíš usmívat a ty lidi pořád všechno profesionálně. Čím jsem chtěl být? Hercem. No teď v podstatě hraju, tančím a všemu zpívám. Takže můj životní sen se mi splnil, jinak jsem vyučený prodavač. Promepivače. Ale to mě zase až tak nebere. Dělám to, co mě baví. Mým koníčkem je práce.
tohle je moje největší láska. Zvířátko, který mě vždycky poslechne. Ne doslova, teda pozor. Někdy zlobí, dostane na zadek, ale jinak je to miláček. Když jsem smutný, tak mu všechno povím, on mě poslouchá. A líže, to je moje zvíře. Malinký. Pejskový. Mé máma ho miluje. Moji rodiče to berou naprosto v pohodě, naprosto skvěl. Dokonce se byli párkrát podívat i na mý show. Máma brečela. Myslím, že byla šťastná, když mě viděla na tom pódiu. Dokonce nějaká ta písnička s věnováním a na to si rodičové potrpí, obzvláště maminky, ale to je báječný. Moje rodiče ctím a budu ctít pořád. A díky mámě za to, že jsem. Co dál? Už nechci být sám. Hledám přítele, zavolej mi do klubu. To ticho. Ticho léčí. Příjemný a krásný, ničím nerušený, dobrý večer. Koukám, že nás tady dneska večer zvolně není moc. Ale věřím, že nálada je výborná. Co? No, teď se v mém životě objevilo pár lidí, chlapů, který mě poznali jako ženskou, což je naprosto skvělý. Chápou mě, respektují mě, ale nevím, kterýho si vybrat. Ne, to je to nejmenší, co mě trápí. Nejdřív musím poznat, pak se zamiluju. Třeba. Kam jdeš? A co plánuji do budoucna? Neplánuji, většinou improvizuji. Dneska jsem koupil nový boty, hele. Vždycky mám radost z toho, co si koupím. Protože vím, že si na to musím vydělat. Těžkou práci. Tak, tak. Venku prší. Miluji déšť. Letní bouřku. Co dál, po travesti kariéře. Můžu tomu říct kariéra. Po travesti kariéře. Opět říkám, že neplánuju, většinou improvizuju, ale zadní vrátka člověk musí vždycky mít. Takže mým s takovým velkým snem je otevřít si svůj podnik. Ne travesti podnik, ale podnik, kde se pořád bude něco dít. Párty, akce. A budu myslet na všechny lidi, ne na mladí, kteří se chtějí bavit, ale na všechny. I na starý lidičky, kteří mají rádi třeba dechovku. Mé dítě. No? Taky bych chtěla mít jednou dítě, ale opravdový dítě, ale zatím ještě to bohužel u nás nelze. Jdeš pryč? Bohužel to nelze, ale já věřím tomu, že jednou to půjde a že jednou se o své dítě nějakým způsobem postarám. Sice nebude samozřejmě doslova moje, ale budu ho brát jako svoje. I když nevím, jak to bude okolní svět vnímat a brát, ale tak jako, jak říkám, to už je problém těch ostatních lidí a jak se na mě koukají, to je úplně fuk. A jinak jsem rád, že žiju, že jsem na tomhle svém světě a vůbec.